Prý můžem. Mám rozmazanou řasenku. Jo, takže zítra hrajeme v K4 Just Impro. A my jsme se rozhodli, že to vyhrajeme. Moc pěkný vyšší hodinky pro tým, který prohraje. Tak se snažte. Just Impro, mám to asi ráda, ale když bude lepší. Páďo, hlavně poslouchej maminku, protože maminka více je pro tebe nejlepší. Maminka více je tokyž. Já čekám od zápasu to, že Martin Vasquez si bude chtít zaspívat operu. To je celý, co čekám. Podejte si ruce na důkaz vzájemného míru, porozumění a snahy být dobrými spoluhráči pro ty ostatní. Zákaz gigů. Nebyl dobrý nápad, to se vedle tebe. Když máte tenhle taky budíš k ničemu? Aha. Ty pojedeš